Co děláš? Dělám externí komunikaci. A proč to děláš? Protože mě to baví a zajímá. A jak dlouho to děláš? Tu externí komunikaci dělám přes 10 let. A pro koho všechno si to dělala? Pracovala jsem pro vydavatelství, pracovala jsem v nakladatelství a v agentuře a teď jsem ve finanční společnosti. A za kolik to děláš? Externí komunikace je zhruba takový průměru finančním nebo lehkým nadprůměru. Tak tyhle a podobné otázky nám zodpoví tisková mluvčí Tereza Píchalová. Já jsem Robert Chmelař a tohle je podcast o tom, co dělá markeťák. Markeťák, co dělá markeťák? Ahoj Terezo. Ahoj Roberte. Hele, já v tomhle podcastu zpovídám lidi z různých oblastí marketingu a zkoumám, co ta jejich práce obnáší, aby posluchači věděli, co je případně čeká, kdyby zvolili tuhle kariéru. Ty se pohybuješ v PR, což je pro mě osobně je marketingová disciplína, ale ty jsi byla už na obou stranách, že jo? Jak jako novinářka, tak jako PRistka. A mě zajímá, bavilo tě sledovat zprávy už odmala? Četla jsi noviny, obdivovala televizní hlasatele nebo tak něco? Nebo jaká jsi byla jako dítě? To, co jmenuješ, tak to jsem moc nedělala. I když jako samozřejmě to bylo takovou běžnou součástí života mých rodičů. Ale zpětně to vnímám tak, že vlastně moje rodina se hodně zaměřovala tím jazykovým směrem a to mě fakticky dovedlo až do oblasti, které jsou noviny, jako jsou noviny teda a nebo PR. Jazykovým, jakože jste hodně četli nebo řešili stylistiku? Fakticky jo, hodně se četlo v rodině, považovalo se to jako za samozřejmost, že se hodně čte a moje máma učila češtinu, takže jsme jezdili na výlety, ona nám citovala různé básně například a podobně a já jsem to jako vnímala jako standard. Hezky. A co jsi vystudovala ty? Já jsem vystudovala vysokou školu ekonomickou, ale trochu mám pocit, že jsem některými věcmi, jako je účetnictví, finance, ekonomie, zůstala víceméně nedotčená. Ale ke konci jsem potom začala dělat hospodářskou žurnalistiku a fakticky to pro mě bylo takový to první směřování tady do té oblasti, protože jsem tam potkala vlastně lidi, kteří mi přišli zajímaví a bylo to oblast, která mě vlastně bavila. Hospodářskou žurnalistiku, takže jsi skloubila to, co jsi měla od mládí a to, co jsi studovala do jednoho oboru. Jo? Fakticky se to tak sešlo tehdy, no. Hezky. A co byla tvoje první práce? No, měla jsem různý brigády, ale vlastně jedna z brigád, která mě hodně nasměrovala touhle cestou, byla brigáda na recepci, kterou jsem ale dělala v týdeníku Prague Business Journal, což byly tehdy noviny v angličtině psané a tam jsem se vlastně poprvé setkala se světem novinářů a hodně se mi to líbilo, bylo mi to nějak tak blízký. Takže fakticky potom jsem tam dostala další příležitost, ne jako novinářka, ale pracovala jsem tam na takové jako ročence a tím jsem už začala pracovat s těmi informacemi. A Prague Business Journal teda potom po nějaké době skončil, protože neměl tolik předplatitelů, což je vlastně dodnes problém médií, bych řekla. Ale já už jsem byla navázaná na ty lidi a na tenhle ten svět, takže potom jsem vlastně dostala určitou brigádu v Lidových novinách a postupně jsem se tam dopracovala k tomu, že jsem tam začala pracovat jako redaktorka. V Lidovkách? Jak dlouho jsi tam byla? Zhruba 7 let. Pamatuješ si nějaký článek? Nějaký svůj první nebo něco takového? No, můj první článek, který jsem dostala napsat, tak se týkal nějaké oblasti jako ze života rodin a já vím, že jsem z toho byla tehdy tak hodně nervózní, že jsem poprosila jednoho kamaráda novináře, aby mi to napsal, on mi to opravdu napsal, takže můj první novinový článek jsem nepsala já, ale dostala jsem za něj velkou pochvalu a k tomu jsem pak v novinách pokračovala. No jo, to ještě nebyla umělá inteligence, aby to napsala za tebe. No, tehdy bylo potřeba mít dobrý kamarády. No. Živou inteligenci. No a zase tak asi se článek povedl, když tam vydržela 7 let. Jo, pak už jsem se nebála, pak už jsem začala pracovat. Začala jsem psát, taky sama samozřejmě, ale jako fakticky v těch novinách je vždycky ještě jako za píšícím redaktorem je editor a ten vlastně má značné zkušenosti, takže dovede s tím textem hodně pracovat, takže kdo začíná, tak se nemusí bát, že mu to jako celé padne na hlavu a co napíše, tak půjde ven, protože vždycky je tam ten zkušený člověk, který jehož rukama to prochází vlastně a ten to potom posouvá dál. A ty témata ty si vymýšlí ten novinář sám, nebo ty dostane zadaný?
No, já myslím, že je to individuální trošku, ale když seš úplně na začátku, tak většinou ta témata dostáváš zadávaná, ale když už se pak v té oblasti pohybuješ a jsi zkušenější, tak samozřejmě setkáváš se s určitými kontakty, hledáš ta témata a tím pádem už potom máš větší volnost, bych řekla, v tom hledat, nebo psát to, co tě zajímá, v čem se pohybuješ. Ale samozřejmě prochází to určitým schválením, není to o tom, že si tam každý píše, co chce. Že když to pak budeme bavit z té druhé strany, z toho pohledu PR, tak mě jenom napadlo, jak moc důležité je vlastně ovlivňovat novináře a jak moc toho redaktora, kdo vlastně rozhoduje o tom, jaký článek vyjde a jaký téma se použije. Tak samozřejmě lepší je mít dobré vztahy s šéfredaktorem, než jenom s redaktorem, protože prostě opravdu ten redaktor se může stát, že to téma neprosadí, jo, takže tam prochází to jako určitým schvalováním. A co po Lidovkách? Po Lidovkách jsem měla pauzu s dětmi a potom jsem vlastně začala pracovat v nakladatelství, které se zaměřovalo jako odbornou cestou, hodně bylo právní. Jako knížky? Ano, byly to knihy a tam jsem se hodně dostala k tématu práva, protože zejména tam psali právníci, takže jsem i viděla, jak přemýšlejí, jak ta právo je trošku strukturované. Víc jsem se v tom jako zorientovala, protože do té doby úplně jsem jako neměla nějakou zkušenost tím. A zároveň vlastně v té době už jsem se trošku dostala do té oblasti PR, protože jsem tehdy dostala nabídku psát tiskové zprávy pro Karolínu Pík, která tehdy byla ve vládě. A takhle já jsem se dostala fakticky k tomu, že jsem viděla, jak vznikají zákony, byla jsem třeba na legislativní radě vlády, takže jsem viděla, jak se tam o tom mluví, o tom zákonu, jak se tvoří, takže to, že někde zase jsou trošku třeba, jak si lidi myslí, nějaký jako diletanti a tak, tam byli velice jako zkušení lidi, rozuměli tomu, byli tam opravdu chytrý lidi, takže jako mělo to jako punc jako vzdělanosti a odbornosti. A nebo teda jsem byla i na tom, když se zase vytvářely ty zákony a tam byli lidi teda nejen jako z té strany vládní nebo legislativní, ale byly tam právě i různé jako neziskové organizace, které třeba k tomu říkali nějaké svoje připomínky ze zkušeností těch daných lidí. Takže byla to společná práce na tom, aby to dávalo smysl celé. Takže to na mě mělo dobrý dojem to na mě udělalo. PR tě přivedla politika, to je zajímavé. A právo, to nejsou úplně jako běžný věci. No, a to tě tak začalo bavit? Na té druhé straně? No, ne, byla to prostě určitá zkušenost, kterou jsem prošla, ale vlastně ta práce té redaktorky na těch knihách mi nebyla blízká a fakticky hlavně teda já jsem si pak zpětně jsem si říkala, že jsem vlastně do té doby jako pracovala vždycky v nějaké společnosti, která na tom nebyla finančně dobře, jo, protože tehdy jsem si to uvědomila a týkalo se to jak těch Lidových novin, které víme, že před rokem teda skončily úplně, ale já si pamatuju, že už v době, kdy jsem v nich pracovala, tak na tom nebyly dobře a nikdy se to nepovedlo prostě dostat do zisku tu společnost. Podobnou zkušenost pak jako v problémech bylo i to nakladatelství. Takže to potom skončilo a já jsem vlastně hledala novou příležitost a už vím, že jsem se rozhodla, že už vlastně nechci dělat na té redaktorské straně, ale chci vlastně vyzkoušet něco nového a jít tou cestou toho PR-u. Takže jsem pak šla pracovat do PR agentury, což je podle mě docela dobrý start pro kohokoliv, kdo by chtěl pracovat PR nebo zkusit PR, protože tam vlastně se dostane k hodně společnostem různým, hodně tématům, může si tam vybrat třeba, co je mu blízké za to téma, mohou tam být farmaceutické společnosti, finanční společnosti, potravinářské společnosti, je tam opravdu velká šíře většinou, plus samozřejmě se tam i ti samotní PRisté dělají jako určité jako škálovatelné práce, takže může se tam víc třeba věnovat sociálním sítím nebo opravdu zase vyloženě tomu media relation, tomu vztahu teda s tou prací s těmi novináři, může tam vymýšlet ty projekty, je tam víc lidí, takže jsou tam ty novinky a tak, takže jako podle mě je to dobrá cesta, jak začít s PR a vlastně já jsem tím tam taky prošla, i když poměrně krátce jsem tam byla a dokonce jsem se tam seznámila s jednou i pak časem známou influencerkou, která tam tehdy začínala, vlastně pracovala v té PR agentuře a dělala vlastně vedle toho ty svoje sociální sítě a vlastně nám ji popisovala, jak to tam prožívá, jak je lidi kontaktují a tak. A postupně časem se tím začala i živit úplně samostatně. Ale to byly takové začátky toho influencerství. Takže PR agentura, public relations nebo vztahy s veřejností. Ale primárně je to, dneska už je to hodně taky asi o sociálních sítích, influencerech, že tam se
přesouvá ten mediální zájem, ale primárně je to o práci s novinářem, ne? No, to je to jako media relation, ale já vlastně to PR, public relation vnímám, že do toho určitě způsobem i ty sociální sítě patří, protože prostě je to ta externí komunikace. Já to vnímám, že to je ta externí komunikace. A tam během těch let, vlastně, což je zhruba těch 11 let, tak vidím, jak během té doby ty sociální sítě jako výrazně posílily, jako hodně. Rok od roku jsou silnější, tím jako trochu berou prostor na slunci těm médiím, teda, které do té doby byly vlastně takovým hlavním zdrojem těch informací, takže je tam vidět ten posun, je i vidět, jak vlastně v rámci těch sítí se to různě jako přelévá, že pamatuju dobu, kdy teda všechno, kdo nebyl na Facebooku, co se týká sítí, tak nebyl a dneska vlastně už je to zase jinak, že jo. Dneska už opravdu je potřeba to jako škálovat hodně, vidět, kam kdo chodí a podobně, takže média teďka vlastně trošičku jako ztrácejí tu svoji sílu, bych řekla, do určité míry, ale já je pořád vnímám jako takového jako garanta té relevantnosti, protože prostě na ty sociální sítě si každý může dát opravdu, co chce, je to velmi subjektivní a ta novinařina má prostě svoje pravidla, jako dlouholetá, je to přece jen obor, který je dlouho na trhu a jsou tam prostě určité i etické zásady, jak ty zprávy mají být postavené a ti novináři je opravdu dodržují. Myslím si, že ten mýtus o tom, přijdu za novinářem, zaplatím mu, on to udělá, je opravdu jako trošku naivní, jak to lidi vnímají. Samozřejmě je tam určité ovlivňování možné, pravděpodobně, ale... Na rozdíl od influencera, tam to taky je. Přijdu, zaplatím, mu to udělá. Ale na té základní úrovni to tam jako není, já to takhle tam jako necítím. Takže jsi si prošla novinama, nakladatelstvím, PR agenturou a pak si přešla na tu klientskou stranu? No a pak jsem vlastně přišla teda už jako do finanční společnosti, kde teda jsem na pozici tiskové mluvčí, i když jsme se bavili o tom, že to vlastně nedělám vyloženě tiskovou mluvčí, protože tisková mluvčí je člověk, který vyloženě přichází do televize, do rozhlasu a vyloženě mluví za tu společnost, říká ty informace. Já jsem spíš člověk, který posílá ty odborníky tady na ta místa, takže já posílám odborníky z té dané společnosti, kteří přímo pak komunikují s těmi novináři. Takže víc PRista, méně mluvčí. Přesně tak. Je to běžný, že PRisti dneska víc jsou v roli toho, kdo přesně vyhledává ty odborníky a posílají je mluvit, nebo je pořád ještě standard, že tiskový mluvčí mluví? Já si myslím, že jsou jako PR manažeři, což bylo ostatně i v té agentuře, kteří spíš jako zprostředkovávali ty informace s těmi odborníky, kteří jsou vlastně trošku do určité míry ti zprostředkovatelé a vědí, s kým se na co obrátit a zajišťují, aby ty informace proudily a samozřejmě připravují i toho člověka na ty rozhovory a podobně. A ten tiskový mluvčí, ten opravdu je ten člověk, kterého vidí ty lidi třeba v televizi nebo slyší ho v rozhlase a tam, když mluví teda za tu společnost, tak je tam tiskový mluvčí. Ale myslím si, že tam nedošlo k nějakému posunu během té doby. Myslím si, že prostě to jsou trošičku dvě jako různé velice podobné profese. Mně občas přijde, že tiskový mluvčí je vidět, když se děje nějaký průšvih. Když je něco pozitivního, tak jsou to lidi s firem. Když je nějaký průšvih, tak nastoupí tiskový mluvčí a krizová komunikace. No, může to tak být, ale já myslím, že tiskový mluvčí jako si užívá i tu světlou stránku, nejen tu horší, která prostě znamená ten průšvih. No, ale říkal jsem si i kolikrát, že když je někdo tiskový mluvčí, takže jako aby dokázal vlastně na všechno odpovídat, takže musí mít jako poměrně hlubokou znalost toho oboru nebo té firmy a toho, co ta firma dělá. Je to tak? Musí PRista nebo tiskový mluvčí vlastně do detailu rozumět tomu oboru? V případě teď třeba financí? No, já si myslím, že to tak úplně není, že úplně jako v tom detailu ani jako někdy nedokáže být, protože prostě pokud je toho hodně, tak nikdy nedokážete být ve stejném detailu jako někdo, kdo má nějakou práci jako na denní bázi. Pokud se někdo dennodenně věnuje hypotékám, tak vy nikdy jako tiskový mluvčí nedokážete prostě být na tom stejně. Ale jako víte, že ten člověk je a můžete od něj ty informace získat a samozřejmě máte nějaký povšechný pohled na tu situaci i na ten vývoj, protože právě vidíte, na co se ty novináři ptají a čtete ty informace. Ale v tom naprostém detailu jako ten odborník nemůžete být, protože nemůžete být odborník, stejně dobrý odborník na hypotéky, na pojištění, na investice, jako ti lidi, kteří se tím každodenně zabývají. To není možné. No a když pak volá nějaký novinář a chce rychle odpověď, tak...
Tak buď ji víte v tu chvíli, anebo prostě rychle kontaktujete člověka, který jako je určený na to, aby tady na ty věci reagoval, a pokud už je zkušený, tak se poměrně rychle domluvíte, protože on ví, že právě ti novináři často ty odpovědi potřebují rychle. A to je právě úkol PRisty, aby zajistil ty informace rychle a včas hlavně. Takže třeba tiskový mluvčí může část své kariéry dělat ve financích, pak třeba dělat farmacii, pak jít do FMCG nebo něco takového. Jde to? Děje se to? No, já si myslím, že to možné je, ale jako často se lidi už pak drží svého oboru a spíš třeba střídají společnosti v daném oboru, než by úplně jako přecházeli do jiného oboru, ale pokud je člověk jako schopný se naučit ty základy, tak si myslím, že ta možnost tam je. Ale spíš tam jde o něco jiného. Tam jde o to, že ten PRista má ten okruh novinářů z daného oboru a tím pádem, když přejde úplně do jiného oboru, tak vlastně musí znovu navazovat kontakty s těmi novináři, protože prostě jsou novináři, kteří se věnují financím a jsou novináři, kteří se věnují třeba lékařství a jde o jiné lidi. Takže spíš tam jde o to, že máte ten medialist, který je vlastně know-how každého PRisty. Jo, to je vlastně opravdu to, co se nedává druhým, ty kontakty a ty vztahy, že jo, to, což teda je nepřenosné. A to je vlastně to vaše know-how, které vy máte jako PRista a můžete teda vlastně s tím pracovat a podpořit tu společnost. To je pravda, že já jsem se tady věnoval odbornosti, ale jako to vnímání PRisty je naopak někoho, kdo má skvělý vztahy s novinářem, chodí jenom na kafíčka s nima a vlastně jenom jako je kamarád. Je to tak? Vypadá tvůj den, že chodíš na kafe s novinářem a chodím někdy i na kafe s novinářema, ale jako novináře plně tak nezajímá kafe, oni taky toho mají poměrně hodně té práce už v dnešní době, až jako jsou zavalení někdy. Spíš je to o tom, že jim jako dáte zajímavé a relevantní informace, které oni můžou jako velice rychle a dobře využít pro tu svoji práci, pro to svoje zpracování, takže PRista zejména by měl jako, pokud se ho někdo zeptá, tak by měl poslat informace, které jsou použitelné a měl by je poslat v daném termínu, protože pokud je pošlete pozdě, tak už je to potom k ničemu. Takže to jsou takové ty dva základy a na základě toho potom oni, pokud vědí, že se na vás můžou spolehnout, tak samozřejmě potom jako vás kontaktují, protože na druhou stranu oni taky mají určitý okruh svých kontaktů, které mnohdy kontaktují prostě, pokud hledají nějaké informace. A pokud jim dáte něco navíc, samozřejmě, tak to jedině ocení. Takže to budování vztahu není o tom, s kým se dobře povídá u kafe, ale spíš jako ukázat tu svoji hodnotu, tu přínos pro toho novináře. Ano, dodat jim jako zajímavé informace. To je pro mě jakoby to základní. A když jsem se tady dotknul toho dne, jak vypadá tvůj den? Běžný, nějaký typický? No, můj den začíná tím, že si dívám na monitoring ráno, kde si dívám, kde vlastně kde se o nás mluvilo a i si dívám třeba, kde se mluvilo o konkurenci a podobně. Potom samozřejmě během dne reaguji na dotazy, které novináři posílají a pak samozřejmě součástí je, že i my jim připravujeme nějaké projekty, kde jim jdeme vstříc s těmi informacemi a třeba vymýšlíme nějaké téma, které se týká něčeho zajímavého, aby oni vlastně o tom pak napsali a přineslo to něco jako dobrého jak veřejnosti, tak jim. Jedno z dalších klišé je, že práce PRisty je rozesílat tiskové zprávy a možná jednou začal dělat tiskové konference. Je to tak? No, to není klišé, to je vlastně takový jako základ, jako bych řekla, PRisty, protože určitě jakoby psaní tiskových zpráv je jako nějaký jako první krok k tomu, aby novináři vůbec věděli, že existujete, věděli, co se děje. To neznamená, že samozřejmě na ty tiskové zprávy jako nějak vehementně reagují zpátky, ale často se povede to, že pošlete tiskovou zprávu, oni se třeba zeptají na něco jiného, jenom protože jste jako vlastně tam měl to propojení s nimi. A tiskové konference samozřejmě, tak to je nejen o tom, že se s nimi setkáte na nějaké jako veřejném setkání, kde jim předáte nějaké informace, ale vlastně tím i propojíte s těmi lidmi, kteří mohou být pro ně zajímaví, takže i tam se mohou vymyslet nějaké jako spolupráce, které mohou být jako přínosné pro obě strany. A pomáhá ti nějak, že jsi jako byla novinářka taky? No, mě to pomáhá hodně, přímě řečeno i jednu dobu. Kromě toho, že umíš psát. No, jednu dobu jsem si i říkala, že si nedovedu představit, že bych tuhle práci dělala a vlastně tuhle zkušenost neměla, protože
jsem vlastně hodně jako do hloubky pochopila, co opravdu ti novináři potřebují, jak reagují. Vím, že pokud jim pošlete nějaký text, který je k ničemu, který prostě obsahově je pro ně nezajímavý, tak jim akorát jako berete čas a můžete si je naštvat a dovedu si představit, jak by ten text měl zhruba vypadat. Navíc jsem jako poznala to novinářské prostředí, takže vím, jak ti lidé fungují, jak přemýšlejí a fakticky jsem s nimi i jako navázala vztahy, což je skvělý, protože já obecně jako mám novináře ráda. Je to určitě typ lidí, který je jako poměrně hodně vzdělaní lidé to jsou to i lidé, kteří opravdu jako chtějí přinášet tu hodnotu té společnosti v tom smyslu, že chtějí být jako nezávislí a chtějí jako dodávat ty relevantní informace. A řada těch novinářů potom i jako se buď přelívá do toho, že začnou psát knihy jako z té dané oblasti, kterou jako hluboce poznají, takže to teď vlastně vidím i po těch letech zkušeností, jo, že ti, kteří na začátku začínali a psali, tak teď už hodně často vydávají nějaké knihy taky. Druhá věc je, že i pak mnozí se jako angažují v nějakých třeba neziskových organizacích, protože mají v sobě určitou jako potřebu opravdu jako pomáhat společnosti, to tam jako z nich vnímám, takže jako vlastně si jich vážím a mám je ráda a myslím si, že by to měla být i určitá jako část toho PRisty, protože prostě vy jako byste měl mít rád lidi, se kterými spolupracujete. Protože mě zaujalo, že si říká, že jako dobrý vstup do toho světa je přes PR agenturu. Na druhou stranu asi pochopitelně zkušenost z toho novinářského světa je určitě k nezaplacení. Tak kdyby někdo si řekl, že bude nebo chtěl by v budoucnu být PRistou, co bys mu doporučila? Jak začít? Začít novinařinou? No, pokud chce být vyloženě někdo PRista, tak já si myslím, že by měl začít PRem, protože toho ta novinařina nebude bavit. Ono je to přece jen trošku jako o něčem jiném. Ale je hodně PRistů, kteří bývali novináři a vlastně to PR jim přineslo určitý posun, protože fakticky ono často z té novinařiny už se pak jako hůř někam dostáváte, tam jako těch pozic tolik není, takže tam pak jako ty lidi už jako když se chtějí posunout, tak vlastně se můžou posunout jenom do dalšího vydavatelství a těch vydavatelství upřímně tady zase tolik jako nemáme, takže oni často už pak jako mají pocit, že dělali všechno možné a pak mnozí jako hledají nějaký ten posun právě v tom PR. Takže pokud chce někdo dělat PR, tak já myslím, že PR agentura určitě jako tam naučí toho hodně, ale pokud jako to chce vzít přes novinařinu, tak si myslím, že určitě nic jako neskazí. No. Ale není to jako klíčový nebo podmínkou, jo? Ne, podmínkou to není, tak je hodně v PR agenturách je hodně lidí, kteří byli vyloženě přišli jako čistě jako do té komunikace a do PR. Já si myslím, že člověk, který má rád nebo by chtěl pracovat vlastně v komunikaci, že jo, tak by měl opravdu mít ten jazykový cit a mělo by ho to bavit, jako vyjadřovat se nějakým způsobem a tam to může stačit. Jako, vlastně já popisuju svoji cestu, ale do detailu taky neznám cestu někoho, kdo šel jenom jakoby cestou přes tu agenturu. Já to říkám, protože jsem to viděla spíš, protože třeba jsem viděla PRisty, kteří něco posílali, a já jsem jako viděla, že to ten novinář nepoužije, že to prostě jako není dobrá cesta a oni nechápali proč vlastně. A nebo zase mám zpětnou vazbu třeba od novinářů, kteří říkají, ježiš, já jsem tady dostal úplně jako něco strašného, mám s tím něco dělat a vůbec je to jako nepoužitelný. Jo. A to vlastně by ten PRista neměl poslat takovouhle věc, ale jako taky se to dělo. No. Mě nahrála na otázku, jaký jsou ty jako klíčové dovednosti nebo předpoklady k tomu, aby někdo byl třeba dobrý PRista? No, jak jsem zmiňovala, určitě jako cit pro jazyk, určitě mít rád ty novináře, protože nebo takhle to vnímám já. A určitě být i jako schopný pracovat pod tlakem, protože tam se mohou jako dít věci, kde musí člověk reagovat mimo plán, naprosto jako trošku intuitivně, nasednout na nějakou vlnu nějakého komunikačního zájmu. A to je potřeba využít a tím pádem, pokud jako někdo chce mít přesně jako rozškatulkovaný den, tak tam prostě tyhle ty momenty jsou a dá se z nich pak jako hodně vytěžit i ta komunikace a tak je dobré jako počítat s tím, že občas to může být stres. Když se něco děje, tak je potřeba reagovat rychle. Kde dneska už není potřeba odolnost vůči stresu. Ale to možná dostáváme k těm jako negativům té práce.
Tak to, že se dostáváš pod tlak časový, je poměrně asi častý. Co je ještě, jako, co by si ráda odpustila na té práci? Co tě na ní nebaví? No, mě vůbec jako pracovat pod takovýmhle tlakem mě to vůbec nevadí, protože já jsem na to právě zvyklá z těch novin, kde novináři přicházeli do práce v 11 a potom uzávěrka byla třeba v 10 večer a pak se tam rychle některé věci řešily na poslední chvíli, navíc přišly nějaké informace, bylo potřeba na ně rychle reagovat, takže mě třeba tohleto vůbec jako nevadí, upřímně řečeno, ale co moc nedělám ráda, to je paradoxní na mé práci, nerada připravuji tiskové konference, to i po letech je pořád pro mě stres, protože prostě připravovat to setkání pro lidi, kdy neví člověk do poslední chvíle, jestli se netrefil do data nějakého, kdy vaši novináři jsou ještě na jiné tiskové konferenci a vy jste se prostě zrovna sešli, takže oni vám říkají, nemůžu přijít. Jestli jste si trefili tím tématem, tak to pořád jako pro mě představuje určitý stres. Je tam až taková hrůza, že nepřijde nikdo. A vlastně z té PR agentury jsem opravdu i slyšela příběh, kdy nepřišel nikdo na tiskovou konferenci. Tak to je asi jako taková černá můra PRisty, bych řekla. No, to asi není nic příjemného. No, ale ty jsi tady zmínila, že jako něco, nějaký důležitý předpoklad je nějaký jako cit pro jazyk. Jo. Je to něco, co se dá jako natrénovat, naučit? Nebo máš nějaký třeba tip, jak to tříbit? No, na úvod je určitě dobré hodně číst. Ono to pomůže ostatně i v tom, že třeba zrovna jako opravdu dobří novináři jsou hodně sečtělí lidé. Jo. Takže když si to vezmeme, tak ještě před pár lety, že byli ve 40. letech byli fakt novináři jako uznávaní lidé, často pak i spisovatelé, jo, vlastně tím hodně, i tehdy vlastně tím hodně začínali, že jo, tak když si vzpomeneme třeba na Karla Čapka, tak to byl novinář, měl kolem sebe skupinu lidí, kteří taky psali a vlastně že je známý jako uznávaný spisovatel, ale byl to novinář profesí právě v těch lidových novinách. Takže určitě číst, aby tím si člověk tříbí ten jazykový cit. A číst jako beletry, nebo naopak třeba odborné věci a noviny, články a tak? Podle mě je dobrá ta klasika, prostě, protože když jako čte člověk jako relevantní historický spisovatele, tak za prvý se naučí se vlastně jako, jaké jsou různé možnosti, jak pracovat s jazykem. Může to být román, který může být upovídaný, pak může být něco zase, jako někdo má strohý styl, on opravdu každý má svůj styl, ale tím, že si to člověk čte, tak trošku si i najde jakoby svůj styl, najde si, co je mu jako blízké, i když samozřejmě pokud jako děláte tu profesi, jak novináři, tak PRisty, tak tam jsou potom určitá pravidla. A mně právě přišlo hodně dobré, když jsem dělala i v těch novinách, tak já jsem se tam naučila psát jako právě díky zprávám velice úsporně, protože já jsem vlastně ještě šla do novin tehdy, když to gro byl print a tam opravdu jste měl jako daný prostor na tu zprávu a nemohl jste napsat jako ani o větu víc. Takže opravdu to byla velká škola, jak jako minimalizovat ten text a říct to podstatné. Jo. A to já si myslím zrovna jako napsaní zprávy, že pomalu by se to mělo učit ve školách, protože to opravdu jako vede člověka k jádru toho, jako fakt, aby napsal tu podstatu, protože pokud máte moc prostoru, tak to třeba často fakt zbytečně jako rozpovídáte a lidi to nebaví. Ale tady ta zpráva vám opravdu nedovolí jako ani o slovo víc a musíte se do toho vejít. A navíc je to super jako i na synonyma, že jo? Pokud je dlouhé slovo, tak musíte najít to kratší a tím získáte třeba těch 5 písmenek, prostě, kde můžete napsat ještě jako jiné slovo. To já jsem velký fanda škrtání, ale fakt, že to, co mi jako nejde, je takový to, přesně když se nějaký slovo opakuje v té větě, tak najít nějakou alternativu, nějaký synonymum, který je tam použitelný. Ale ty jsi zmínila, že v době, kdy to ještě byl print, to hlavní médium, teď už se to asi trošku posunulo. A mě by zajímalo, jak to vnímáš, co je teď vůbec jako relevantní médium. Ale já si jenom, když se vrátím k tomu psaní, tak mně osobně přijde tím, jak jsme se posunuli víc do toho digitálu a do toho, že dneska se soutěží o kliky. Takže místo ta dovednost není už vejít se do nějakých znaků nebo vejít se do nějakého prostoru v novinách a naopak napsat co nejsenzačnější titulek a perex, aby na to lidi klikli. Myslím si to špatně, nebo to tak je?
No, já to tak taky vnímám, že sice paradoxně jako ten online dává jako víc prostoru jako pro to, co člověk může napsat, ale fakticky lidi opravdu jako čtou čím dál míň. Je to i vidět často v těch diskuzích pod těmi články, kde opravdu jako hodně lidí reagují jenom na titulek a na perex, takže dneska opravdu ten titulek a perex jsou jako zásadní informace, ale pak často i člověk vidí, že když se lidi chytnou jenom tady toho, tak potom tam píšou třeba o něčem, co tam vůbec nebylo, nebo tam spekulují o něčem, co v tom článku je vysvětlené a přitom jako oni tu informaci nemají a ona je tam uvedená až v tom textu. Jo. Takže to je trošku jako nešvar té dnešní doby, že prostě čteme čím dál míň a fakticky jako potom nasytím ochuzujeme o ta fakta. No. A přenáší se to i do té práce toho PRisty, jako když ty píšeš nějakou tiskovou zprávu, tak taky jako největší pozornost věnuješ titulku a perexu? No, určitě, ale vlastně i jako psaní tiskové zprávy mi pomáhá ta zkušenost těch médií, protože prostě nahoru je potřeba dostat naprosto tu zásadní informaci a čím jako jde člověk níž, tím tam dává ty méně jako relevantní věci, protože musí počítat s tím, že už si to nikdo nepřečte. A hlavně na tom, přesně tak, no, a na tom začátku ví, že jako má těch první 3 věty třeba, kdy jako musí i zaujmout toho novináře, no, tou zprávou. Krát žijeme ve světě, kdy prostě jednodušší je zaujmout negativní zprávou a ty potřebuješ do těch médií dostávat svoje pozitivní zprávy. No, ale je to fakt, že se tyhle ty věci bohužel objevují, ale jako nemám zase zkušenost s tím, že by a priori, jako, pokud to není negativní, že by to nešlo. Docela i jsem zase měla teďka v dobrém smyslu zkušenost, kdy jsem taky měla pocit, že se víc jako zaměřuju na to negativní v tom smyslu Češi něco neumějí, neovládají, neumí. A vím, že jsme právě pak psali tiskovou zprávu, kterou jsme se rozhodli napsat pozitivně a ty ohlasy byly dobré, jo? Že naopak umí, rozumí a fakticky jako nebylo to pak, že by byl problém, jako aby to lidi četli. Nebo takhle, aby se to dostalo do médií spíš. Takže to byla jako dobrá zpráva. Ale a jsou nějaké jako nástroje nebo aplikace, bez kterých se nepovídeš? Předpokládám, že na psaní ti nestačí tužka, papír, ale je něco, co ti jako pomáhá, nebo? No, já si zatím vystačím bez AI, i když samozřejmě počítám s tím, že jako jí přizvu jako do své práce. I jsem si ji testovala jednou, když jsem psala tiskovou zprávu o člověku, který přišel nově do naší společnosti, takže jsem to zadala AI, aby mi to napsala. Ona mi napsala krásnou tiskovou zprávu a já jsem si ji přečetla. Řekla jsem si, kolik informací jako k němu našla, já jsem k němu nějaký problém najít informace a tak jsem samozřejmě zjistila, že si to vymyslela. Takže jsem si říkala, že na to, abych třeba zrovna v tomhle smyslu, abych jako objevovala, co si vymyslela a co je pravda, tak to trošičku tam jako mi to pohořelo, ale vůbec jako to neznamená, že jako lámu hůl nad AI, jenom spíš... No taky záleží, kdy to bylo. No. Se to teď hodně s tím deep research jako posunulo. Jo. Takže, jak říkám, spíš jako hledám čas, jak si najít na AI čas. A myslíš si, že třeba je tam nějaký potenciál, že AI jako nahradí tebe nebo tvoji práci? Že o novinářích se to jeden čas říkalo, že vlastně už nebudou potřeba, že prostě se na to pustí AI, ta to napíše, pak to ještě sama edituje. No, já si myslím, že jako některé věci žerou hodně, že budou možné hodně dělat přes AI, ale fakticky asi co tam jako nezůstane je pořád jako ten kontakt s těmi lidmi. Jo? Pořád prostě, že člověk zná toho novináře, ví, co hledá za informace, tak to pořád jako beru, že jako je v rámci jako nějaké té lidské zkušenosti a tam věřím, že nás ta AI nenahradí. No. Takže nevidíš svět, kdy AI PRisti budou psát AI novinářům zprávy. Takže je tam ještě nějaký potenciál. Jo? Kdyby si dneska si měla zvolit kariéru, tak řekneš si, že PR je ještě pořád zajímavá oblast. No, já jako těžko vidět, co všechno jako přinese, jak se ten trh změní a jako myslím si, že člověk opravdu může počítat s tím, že bude úplně, že ho AI jako nahradí a pak se prostě vydá novým směrem, no. Zatím ten narrativ je, že tu práci nenahradí, nebo toho člověka nenahradí AI, ale nahradí ho člověk, který využívá AI. Tak třeba to bude platit i v tomhle odvětví.
Hele, a kromě AI je nějaký program nebo něco, co potřebuješ třeba jako umět, technického, když si chceš stát PRistou? Word, předpokládám. Používám to. Asi beru, že je taková samozřejmost, ten Word. Nejsou nějaký speciální novinářský programy nebo něco? No, já zrovna ještě, jak jsme se bavili o AI, já jsem si říkala, že se novináři nemusí bát o práci do chvíle, kdy jako nebude nějaký program, který opravdu, pokud udělá člověk rozhovor, tak ho přepíše opravdu jako dobrým způsobem. Jo? A to vím, že zatím jako novináři nenašli, protože jako největší dřina vždycky byla, když teda se udělal rozhovor a bylo potřeba ho přepsat, jo? Protože tam teda někdy to šlo přepsat slovo od slova, ale velice často se s tím vyjádřením muselo pracovat, protože nejde tu mluvenou řeč jako převést jako do té písemné podoby naplno. Ale no, asi jde. Možná dneska už některý AI ti udělají i jako relativně strukturovaný zápis, ale to takový zápis. Není to něco, co bych chtěl číst jako ve svém volném čase. No, tam jde o tu stylistiku. A tak jako já jsem se o tom s novinářema bavila, jestli to existuje, protože já třeba bych jako byla bývalá jako novinářka, to hodně ocenila. A zatím mi říkali, že fakt nenašli. No. Je možný, že je to už v angličtině, protože přece jen tam je to více, to jako používá, že ta čeština to nemá, ale zatím jako s několika jsem se o tom bavila, zatím říkali, že ne, no, že pořád to jako dělají ručně. Jo. Ale na to, co jsi říkal, na ten výzkum na ty lidi a tak to si myslím, že to už je jako dneska použitelný. Protože samozřejmě jako asi většina lidí zkusil zadat sám sebe. Že? A bylo vtipný pozorovat, jak jako to našlo nějakou jako slepou větev, chvilku to začalo hledat nějakého jiného Roberta Chmelaře. A pak jako řekla, tak to není on. A zase se to vrátilo zpátky. To bylo docela zajímavý. No, tak AI nás, nebo tebe snad jako nenahradí, novináře snad chvilku taky ne. A ty relevantní média jsme si řekli, že je jako primárně ten online. A co takový ty média jako televize, rozhlas, jako dá se s nimi vůbec nějak ještě jako aktivně pracovat v dnešní době z pohledu jako PRisty? No, určitě tak to patří do toho základu. Jako já pořád televizi i rozhlas vnímám, že to patří jako plně k tomu online, protože lidi poslouchají, že jo, určitě říkají hodně, se říká v autech, že vlastně jsou silná ta rádia. A pokud víme, tak na zprávy pořád se ještě taky lidi dívají, že když víme, že když se lidi objeví v televizi, tak mají zpětnou vazbu, že si jich někdo všiml takzvaně a tak, takže tam pořád ještě ten prostor je, ale samozřejmě já to spíš vnímám s ohledem na tu mladší generaci, kterou vidím hodně, jak jako ty informace konzumuje přes sociální sítě. Takže já spíš si myslím, že jako to může být jako generační věc, která ty věci posune dál, ale třeba se taky naučí dívat jako na televizi v nějakých ohledech. Otázka, až budou jako upracovaný, utahaný, tak možná taky budou radši za tu pasivní zábavu televize, než aktivní swipeování prstem někde. Ale já jsem se na tu televizi rozhlas spíš ptal z pohledu toho, jako té PRistické práce. Jestli tam je to stejný v tom, že se tam posílají tiskové zprávy a je tam s nimi jako písemná komunikace, nebo jako tam už musíš jim posílat nějaké jako audiovizuální záznamy? No, tiskové zprávy tam posílám klasicky, ale oni samozřejmě, pokud něco chtějí, tak to potom chtějí namluvit. Takže už jako třeba, teda teď mluvím o rozhlasu, takže pokud udělají nějaké výstupy v rozhlase, tak se jim to posílá klidně přes WhatsApp, prostě zpráva nahraná. Jakože to nahráš na mobil a pošleš jako zprávu? No, normálně, což už má dneska každý, takže to není o tom, že musí člověk někam přijít a namluvit to ještě, což bylo před pár lety takhle, že musel teda do rádia, nebo se to dělalo přes telefon, že si ho redaktoři nahráli, tak dneska prostě to namluví na telefon a pošle to. Ale já u PR vnímám jednu takovou problematickou věc a to je, že se strašně jako špatně měří. Že tady máš takový ty AV, což je nějaká hodnota mediálního prostoru, kolik by to stálo, kdyby jsem si ho koupil jako reklamu a tak dále. Ale spíš to je o tom, že je to jako strašně špatně měřitelný a pak jako je těžký ukazovat ten přínos toho. Já musím říct, že já osobně jsem jako dřív taky nevěděl, jak si s tím jako naložit, až když třeba jsem viděl, že to někde jako zafungovalo na nějakých projektech, třeba jako když jsme dělali třeba spolu nějaké věci na pojišťovnu Simpla, tak že po jednom článku se nám zvedla jako návštěvnost, nebo i teď u banky je vidět, že když vyjde nějaký článek,
který je jako dobře pozitivní, dobře prodává naše benefity, tak se nám třeba zvedne jako návštěvnost a zvednou se prodeje. Takže konečně mám nějaký jako číselný důkazy, že PR funguje. Jak s tímhletím jako se vypořádáváš? Jak prodáš svoji práci vlastně jako PRista? No, jsou jako různé metriky, pokud vím, ale jako pokud taky vím, tak hodně na to jako PRisté naříkají, že vlastně jako těžko se jim jako ukazuje, jakou práci odvedli, ale jak jsem zmiňovala, tak na druhou stranu já vidím čím dál víc, jak opravdu si lidi na základě těch textů vytvářejí to povědomí, protože síla jako toho dobrého PR je v tom, že fakticky podáváte informace, ale na první dobrou tam jako není uvedené, jako není to jako takový tvrdý prodejní produkt, jo? Takže člověk, který ho vidí, tak ho jako vnímá příznivě v tom, že si čte o tom, co ho zajímá a dozví se tam něco, co ho vlastně může posunout dál a vést ho k tomu rozhodnutí. Jde to takovou jako nenásilnou cestou a tím pádem jako ten posun, vlastně ten příznivý účinek tam může být jako hodně velký, akorát samozřejmě, jak říkáš, je to jako těžko měřitelné. No. Já jsem na začátku říkal, že PR vnímám jako jednu z marketingových disciplín, což jako je pravda, vnímám to tak, protože já třeba vidím, co se stalo v té reklamě jako takový, kdy tak ten tlak právě na to, aby to prodával, aby to fungovalo, aby tam byly nějaké sdělení, se z toho úplně vytratila nějaká zábavnost. Že když si lidi rádi i koukali na reklamy, dneska prostě udělají cokoliv, aby se jim vyhli, tam si platí streamovací služby, adblockery a tak. Tak možná tady ta PRistická dovednost, jako napsat to tak zajímavě, že to ten člověk chce jako číst, a přitom mu teda podsunout, že ten produkt, služba, cokoliv je skvělá. Tak je něco, co bychom se v marketingu mohli jako učit. No, může to tak být. Ono vlastně ta externí komunikace jako dobře prověří člověka v tom, jestli opravdu jako to má tu komunikační hodnotu, to, co nese. Protože ve chvíli, kdy to ty novináři jako nevezmou do určité míry, jako nabídnete člověka s něčím a on jim nepřijde zajímavý, nebo máte téma a jim nepřijde zajímavé, i když vy si všichni ve firmě myslíte, že je to super, tak jako ano, může to tak být, že ta média jsou ignorantská, ale jako velmi často to bývá, že ty oslovujete lidi, kteří se pohybují dlouho v tom daném oboru a mají přehled, co je zajímavé a co není. A trošku jako vás tím prověří, jestli opravdu to, co nesete, jako má tu relevanci nebo ne, jestli to není jenom, že vy si to ve firmě myslíte, že je to jako zajímavé, ale jestli opravdu je to jako zajímavé i pro tu veřejnost. No, to je pravda, že vlastně moje nedávná zkušenost, kdy jsme spustili nějaký benefit, nějaký dobrý kurzy při platbách kartou. Já osobně jsem k němu byl trošku skeptický, jsem říkal, to nebude mít takový zásah, říkal jsem si, no do PR to budeme muset zaplatit, že? A najednou jsme viděli, že potom jako novináři skočili, začalo se to objevat organicky a potom jsme viděli, že to i jako táhne na prodeje, takže vlastně máš pravdu, že to může být i dobrý indikátor toho, že je to zajímavý benefit, když se v ní spontánně začnou zajímat novináři. Jo, určitě jo. Je to vlastně, že jako lidi, kteří vás neznají, tak opravdu jako řeknou, tohle mě zajímá a tohle mě nezajímá, i když třeba my si myslíme opak tady, no. Tak já teďka budu dělat průzkumy už jenom tím, že budeme rozesílat tiskové zprávy a co vyjde, tak funguje. No, dobře. Ale samozřejmě jde o to, aby to bylo i jako dobře připravené, že můžeš mít i jako dobré téma, ale když to dobře zpracuješ, neoslovíš ty správné lidi, tak se to nemusí povíst. No. Prostě mít dobrýho PRistu. Ano. Hele, a teď trošku ožehavý téma, jo. Finance. A nemyslím ty finance jako kategorie, ale finance jako plat. Ale když se podíváš na plat PRisty, tiskový, mluvčí, tak někde na stupnici 1 až 10, kde 1 je, připadá mi, že já platím spíš firmě, než firma mě, a 10, jakože vlastně už ani nevíš, kolik bereš, že už tě to ani nezajímá, že to tak ví tak maximálně tvůj účetní. Kde se nachází jako plat PRisty? No, já si myslím, že je trošku těžké to generalizovat, ale nevím, odhaduju třeba 6-7, ale nejsem odborník jako na trh práce tolik, ale já spíš jako tam vnímám to, že jako by se tím člověk neměl primárně jako řídit při hledání práce, že je potřeba jít prostě za tím, co člověka zajímá, baví a co je mu jako blízký. A
potom může mít jako dobré výsledky a pak záleží zejména taky i třeba v jaké společnosti pracuje. Pokud jako z mé zkušenosti, pokud pracuje ve společnosti, která dlouhodobě je ve ztrátě, tak ta vás neohodnotí, i když budete ajťák prostě. Ale pokud jako děláte pro dobrou společnost, tak samozřejmě tam potom odvádíte samozřejmě dobrou práci, tak tam samozřejmě jako ty možnosti budou jiné, takže je to i tady o tom, podle mě. A ten standard u těch tiskových mluvčích nebo u PRistů je, že mají normálně jako měsíční fix, nebo bývá to někdy jako hodinově, nebo nějak úkolově třeba, nebo výkonově? Já si myslím, že PRisti, kteří pracují klasicky pro společnosti jako zaměstnanci, tak ti samozřejmě mají většinou nějaký jako klasický plat, můžou mít nějaké odměny, ale je to podobně jako u jiných zaměstnanců. Co vím, tak třeba v agentuře to je víc o tom, kolik se jim povede odvést těch výstupů konkrétních a na základě toho vlastně potom se fakturuje mezi těmi společnostmi. Takže tam oni jsou jako hodně motivovaní k tomu, aby ty výstupy jako měli, i když samozřejmě jako potom je potřeba se dívat jako za mě, kde ty výstupy jsou. Vím, že takhle už jsem jako delší dobu z agentury. Já třeba věřím tomu, že se to posunulo, ale vím, že pak byla i snaha o to, aby to opravdu vyšlo všude možně, ale pak je otázka, jako, když to vyjde na nějakém úplně neznámém jako portále, tak jestli si to někdo přečte, tak já si myslím, že snad jako společnosti se v tom trošku lépe jako zorientovali, že nemůžou prostě hodnotit stejně, když vyjde něco třeba na novinkách, anebo když prostě to vyjde na webu, který jste v životě neslyšel. No. Ale u novinářů je to jak? Ty mají taky fix, nebo jsou jako odměňovaný za články? No, pokud jako jsou klasicky zaměstnaní, tak mají fixní plat a pokud to jsou jako na volné noze, tak mohou mít jakoby autorské honoráře za texty, to znamená, že pokud jsou jako externí, což taky jako hodně vydavatelství mívá různé externí přispěvatele, tak jsou potom placeni jako za článek fakticky. Hele, to je super. Tak dejme tomu, že jsme tady někoho navnadili, aby se stal PRistou, aby to v PR zkusil, třeba nějakého studenta mladého, nebo třeba novináře, nebo studenta žurnalistiky. Tak co bys jim doporučila? Jak ho začít? Už tady zaznělo, že asi zkusit PR agenturu. Máš nějaké jako jiný typy? No, potom můžou podle mě normálně dívat po inzerátech a dívat se po nějakých odděleních, které se zaměřují na komunikaci a začít na nějaké jako jednodušší pozici, která prostě se věnuje komunikaci, protože třeba ty velké společnosti mají oddělení, které jsou zaměřené jenom na komunikaci a tím pádem tam jsou různé juniorní i seniorní pozice a tím pádem se pak může stát, že jim to pomůže. Určitě. Jako třeba přes to jako psaní, že třeba jako, když někde bude juniorní copywriter, tak třeba to zkusit tam, protože když pak budu chtít dělat PR, tak mě budou soudit podle toho, co jsem kde napsal? Tak určitě jako i tohle nese nějakou zkušenost a pokud je někdo copywriter, tak je vidět, že už je to člověk, který umí pracovat s textem a tím pádem, jako pokud se chce posunout třeba víc do té komunikace, tak mu to určitě něco nese, no, na rozdíl od toho, když bude dělat na recepci, jako jsem tehdy pracovala. A recepce je velmi často dobrý vstupní bod do velkých firm. A v médiích kdysi bývaly ještě jako stáže, ne? Nevíš? Existuje to ještě? No, já jsem jako nedělala vyloženě žurnalistiku třeba jako v novinách, teda jako na vysoké škole. Já jsem dělala jenom tu hospodářskou žurnalistiku a ta byla úzce zaměřená, takže my jsme třeba tuhle možnost neměli, ale já si myslím, že jako pokud někdo vyloženě studuje žurnalistiku, tak určitě má asi možnost nějakých stáží a může chodit do těch médií. Ale je něco jako na závěr, co bys chtěla říct, co tady nezaznělo, ale někdo, kdo třeba by měl zájem o tu profesi, tak by to měl vědět? Vlastně mluvila jsem o tom, že ten člověk by měl mít jazykový cit. Ještě mě napadá o tom, o čem se tady bavíme, že je asi určitě dobrá určitá kreativita, protože je jako dobré mít nápady, vymýšlet to, dívat se na věci trošku jinak, i na stará témata, trochu jiným pohledem, na to, jak je zpracovat a podobně. Takže ale obecně to platí pro marketing, že tam prostě by podle mě měli být jako kreativní lidé.
A jak říkám, novináři to potom prověří, prostě jak si to udělali, protože jsou to jako vzdělaní lidé, mají zkušenosti, navíc jsou to často hodně jako kritičtí lidé, takže tam máte opravdu to prověření, tam máte jako důkladné. No. Ale díky moc, je vidět, že tě ta práce baví a hlavně, že tě baví práce s novinářema, což jako asi nemá úplně každej. Tak bylo to fakt jako zajímavé a doufám, že jsme rozšířili nějaký počet budoucích, ne teda tiskových mluvčích, jak jsme si řekli, ale PRistů a možná i novinářů. Díky. No, děkuji za pozvání mezi markeťáky. Ale v marketingu je ještě spousta dalších profesí, tak se těšte na další díl už brzo a pokud máte tip na profesi, která by vás zajímala nebo konkrétního markeťáka, tak mi napište. A nezapomeňte dát odběr, ať vám nic neunikne a dozvíte se, co dělá markeťák.